Vítám u rozhovoru Lukáše Grunlera, trenéra karlovarského výběru. Lukáši, jak probíhala vaše příprava na tento turnaj? Naše příprava byla pro někoho možná by to bylo náročnější v tom smyslu, že v našem kraji jsou jenom tři družstva. Z těch tří družstev jsou dva v tom slabším koši. Tak jsem byl nucený vybírat i hráče třeba z Dům dětí a mládeže, nebo i ty, co nehrajou soutěž. Tak ty jsme třeba pozvali na soustředění. Tím, že region s tím počítal, že ta náročnost nebo ta příprava bude i florbalistů, který tak často nehrou ani soutěže, tak nám nabídli víc tréninku, nám zaplatili, tak jsme k tomu tak přistupovali. Třeba že první trénink jsme měli zaměřený na to, aby jsme vůbec okoukali ty hráče, jak na tom jsou herně, dovednostma a dalšími parametry, tak jsme pak k tomu připravovali další tréninky. Do toho jsme si dali jeden přátelský turnaj s Plzeňským krajem, s Karlovarským krajem výběrem mladších žáků a vyjeli jsme i sem do Prahy si zahrát s ACM a Spartou Prahu. A jak vznikala finální nominace a složení týmu? Finální nominace vznikala podle účasti, podle charakteru některých hráčů, podle jejich přístupu, podle jejich zájmu, jak se k nám ptali na některé věci, co je zajímalo, jakou měli k tomu zpětnou vazbu i sami hráči k tréninkům, i k přátelákům. Nominace se nám zkomplikovala tím smyslem, že když vemu, že od čtvrtka nám začala marotka, 8 hráčů dneska ani nedorazilo, ráno byl extrémní problém s sněhovou kalamitou, tak nakonec dorazilo 11 hráčů, 2 brankáři a z toho jednoho hráče ještě maminka musela přivést z ranního hokejového tréninku. A jak jste spokojeni s průběhem turnaje a s předvedenou hrou? S průběhem tréninku, v průběhem turnaje jsem spokojený, kluci hned od první minuty do toho naběhli, snažili se hrát to, co jsme jim řekli, bojovali, pak trošku polevili. Problém byl trošku v tom, že když dostali jednoho góla, takže se, nebudu říkat, nechtěli sebrat, ale nakonec se kousli a bojovali. Ukázali, že v tom karlovarském kraji taky je ta snaha hrát ten florbal. Nakonec se projevilo v tomhle počtu, co jsme dneska byli, tak dva zápasy po sobě a mezi tím 10 minut byla pro ně opravdu zabijácká kombinace. Díky. Děkuju. Vítám u rozhovoru Jakuba Šimka, trenéra plzeňského výběru. Jakube, jak probíhala vaše příprava na tento turnaj? Tak dobrý den. Měli jsme celkem 4 tréninkové bloky. Na začátku jsme měli zhruba nějakých 20-30 hráčů. Postupně, jak probíhaly ty tréninky, tak jsme to zužovali. S tím, že navíc jsme měli ještě 2 přípravné přátelské zápasy. Jak vznikala finální nominace a složení týmu? Jak jsem říkal, tak finální nominace vznikala zhruba z 30-40 hráčů. První 2 tréninkové bloky jsme měli v tom počtu a poté jsme to stáli na tu finální nominaci, ve které jsme sehrali ty přátelské zápasy. Jak jste spokojeni s průběhem turnaje a s předvedenou hrou? Tak my jsme si stanovili před turnajem nějaké cíle, které jsme zhruba nějakých 75% splnili. Takže co se týká toho předvedeného herního výkonu, tak jsme víceméně spokojeni. Co se týká umístění, tak minulý rok Plzeňský kraj byl na druhém místě, letos jsme byli 4., tak tam spokojeni určitě být nemůžeme. Díky. Děkuju.